Počkej, musím tak zaparkovat. Takže čau lidi, dneska jsem tady s Houskou a jdeme hrát Egg Warsy na SGčkách. Bude to najetý video jak svině, takže dejte když tak odběr, like. Pokud se vám bude video líbit, můžete napsat nějaký hezký komentář a my můžeme jít na to. Ještě Housko, pozdrav. Čau, čau. Si nemám bloky, ale tak... Tak já jdu hned stavět most, jo. Pláteňk, kámo, no tak to bude zabiják, počkej. To ano. Já musím tady speedbridgeovat, kámo, já nemůžu vůbec speedbridgeovat. Máme dia. Nice, dobře ty. Já si jdu udělat to. Nemáme, spadnu sem. Ty jsi koko. Dobrý. Já si jdu... Tři. Já jsem skočil úplně brzo. Sorry, Houska, nechceš kaloty? Jo, dej. Omelem jako by dal dvoje. Nebo já tě dneska potáhám, Housko, buď v klidu, ty vole. Jsi si jistý. Naprosto. Jdu udělat ten druhý iron generátor. Já. To asi borce nedám. Nebo zkusím zapojit svý skilly. Chceš jít helpa? Ne. Jedat. Vlastně 8. Nice. To je dobře. No, úplně. Já mám 10 já, hezky. Jo, pluti chodí 2 v 1, ne jo. Upgradenu ten diamond generátor. Já už ani nevím PvPčko. Kámo, tak sleduj, jak je vyfajtím. Hodím double To click. co, 20 FPS? Já. Ne, já. Já už nemůžu hrát z 1.8, kámo. Nefunguje ti to. No, jako 40 FPS dobrý, no. Nice. Už zase zpátky 500, dobrý. 500, kámo. To jsem neviděl ještě ani z dálky, vole. Kostýmet kombi, ty koky. Co zasmeleš? Že kombi úplně Pustí hraje. songy do pozadí radši. Tam dodáš editem. A jo. Ticho. Tomu rozumím. A má prut, kámo, co má za... Co má dělat proti prutu, bro? Nevím. Borc mi dal na hit. One tap mi dal. Dobrý. Nevadí, no. Já si můžu vzít taky prut vlastně. Já pláteňk to vyžral, dobrý, jdu tam. To vyfajtit. Mě to už nebaví, protože já nemám skill. Fialový pušou. Hm. Fialový pušujou. A co to pláteník dělá, kámo, to je úplně kido. Ne. Doufám, kámo, tak to, kdyby si viděl, co tam uvařil nahoře s tím vajíčkem. Nevyfajtím ho prostě. Dobrý, jdeme next game. Nedaj do toho videa. Já jsem family friendly. No ty jo, vole. No, taky já to nedám na YouTube, vole. Kámo, nějaký Honda 1, 2, 3, kámo, tak to je zabiják. Vykřičníky. A jdu. Dej mi na to moje bro. Ani ahoj, čau. Kamarád, Si myslíš, že to upgradenu. nech mi tam něco, já jdu pro bloky. A jdu rovnou pušnout střed. Já už nemám skill ani PvPčku, mě to nebaví. Honda, vole, se ví, kdo má. Honda, more. Dobré, už jsem musel trošku snažit, jako nevím co, kde jsem ztratil jako skilly všechny. Já měl bys. Nice vajíčko, postavím. To si nespadl, kámo, já to viděl, já to mám natočený. Já to viděl, Petře. Ty speedbridgeoval?
Já se ani nedal blok, vole. Hezké. Mě prostě nekliká myš. Nelži. Dobrý, už je. Jsem na středu. Jedu. 16 CPS a já spadnu. No to. Ty jsi na středu. Pokčem. No. Hezky. Kam oni se sem ani nestaví. Jo, už modrý. Ale to stihnu dřív, než jsem postaví. Jo. No, vem diamanty a dírač, ahoj, čau. Ahoj, nashledanou. Dobrý, jdu. Kde puštou ty modrý? Ok. Ty jdou jako první. Klid zase nespadnu. Já nemám bloky ani. Pojď sem, puťa. Co je? Teď Honda hlavně, že má armor, kámo, už, to je skvělý. Je potřeba. Ani kámo gold generátor neudělal. Ten je reálně mega dobrý. Modrásek, ahoj. Ale vajíčko zvládl postavit. To nevěřím, no. Honda. Ahoj. Pojď Čau, sem, kámo, kam jdeš. ahoj. Budu si koupit jí. Jdem, moča. To není naše. Dead. Čau, kámo. Ty jsi už zabil to. Ne, Ty jsi vyjebal vajíčko. skoro. Jo. Dobrý, já jdu za tebou. Nebo jsi dead? Všichni tři mají jedno hávko. Úplně všichni. Modrý, jo. Jo, já jsem jenom neměl armor. Nějaký nemám, já Měl jdu prostě dřevěný meč, vyfajtit. takže... Konem, jdu tam ze 7 dia, nevadí. To bych nedělal. A píči. Tak Boris měl má knockback na ruce, ti přísahám. No, ty jenom než PvPčka. Umím, jsem nejlepší v tom. Kámo, tak to... Jo, odkopává cestu, kámo. No tak to je strapko. Čau, brosky. To ne, kámo. Dobrý. Dej, oni mají fakt knockback, kámo, co to kurva je? Že jo, kámo, že jo. Prostě odkopnu 5 bloků. Kámo, a já prostě šetřím tady jak debil na věci. A Boris to prostě odkope celou cestu. Chceš Dobrý, koupit brudí armor? úplně... Chceš koupit Jo, armor? Raskol Nikov, tak ten bude problém celkem. Já jdu. No ty ho To je znáš. problém, Borec. Ne, jenom vypadá, že to bude problém. Mám 10 dia, počkám na 15 a upgradenu ten generátor. No nic, jdu pušnout. Znova zkusíme, nevadí. Nevadí. Jo, tak už se poučil, už odkopává celou cestu. Hezky on. Hezky. To je bomba. No nic, točím to na med, jdu na červený něco Točím dokonce. na my. Kámo to fakt. On to odkopal celý, to je retard. Jo. Retardos, vole. Beru průvod a jdu je vykombit znova. Dobrý, si koupím jídlo. A se Větnamec. More, neber ty Máš dia. 15 dia. Mám 12. Už jich máš 15. Jo. Mhm. Dej to sem. Dobrý, jdu pušovat já teď. Já to si koupím armor. Jo. Ty retard. Tak. Upgrade to napřed, ti říkám. Jo. Prosím tě, jo. Neměj obavy. Kámo to vážně. Já nemám blok. Jo. Petře, jdem sám stavět. Diamond match, oh yeah. Petře, zbiju tě. Se podívat tady po středu, jestli tady není nějaký vylízoš. Get buyer, plateník jako chcípnu, jo. My nemáme vajco, jo. Nevím, ale mám 33 dia, brášku. Máme, tak on to kvitnu. Já, no. Mám 33 dia, kámo. No až tak to ber hnedka sem. Raskolníkov asi vyhraje tuhle z tu hru, pokud ho nedám já. On je dobrý. Ranec. To upgrade na max. A je to, vole. Si kopit meč a jdu.
Ne, ten voláš, luk vlastně. Já půjdu. 17 dia. Ty Ne, ale já kokos, to si vzal kde? Já potřebuji 25, abych měl na ten explosive bow. 15 vteřin počkáme. Nás pušuje. Pušou. Dostal, kámo. To není špatný. No to já jsem špatný, vole. Choď ho. Kámo, Jsem si neparkourista. říkal, že Blood bude. Trouba. Díkám. Já si jdu pro ten explosive bow a jdu to rushovat taky. Tak bude se snažit pušnout a potom to kvitne, kam. Chceš dia? Jo, ne. Borce je úplně NPCčko, kámo. To mi je jedno, on je úplně NPC. Já jdu střílet. Myslím si, že je frajer. Blad si myslí, že je frajer. Blad si myslí, že je co? Bludimír. Ty modrý, ty už nežijou, dobrý. Já jdu na žlutý. No já... Na žlutý, jo, to ten borec trčí vykombil celkem. No, jako dostal ode mě taky pár hitů, víš co. A kde jsou vůbec? Já jdu na modrý. Modrý jsou už v prdeli. Nejsou, oni se staví na Oni sklu. žijou. Mhm. Kámo, jaký hit. Komu? Kámo, Arasníkovi, úplně dobrý. Jo, trefil lukem, úplně dobře. Tisíc FPS, To má to underpadl. je bomba. Tak minus. Nic. Co děláš, brosky? Pušuje nás. Jo, Arašníkov, vole, debil. Plešatej. jsi dead. Mhm. Tu skurva. Full focus, vyjmeč. Ještě Nebaví jedna mě hra. to, čau. Ještě, ne, Ne, nebaví mě to, ne, ještě nebaví jedna, mě to. ne, ještě, Ne, čau. ještě jedna hra. Nedávej, já ti zbiju ještě já, vole. Víš jo. Ale fakt nedávej to tam. Dobře. A vypípaný. Ne, taky ne. Tak jdem na to. Ty vole, Baby. tuhle mapu jsem nehrál ještě. Javor Pitli, kámo, co to za nickname? Nedělej. Kamo, Zroubo. ticho. Je to sem. Ale co? Pitlík, vole. Pitlíkem ho vezmu po hlavě, vole, normálně, vole. Mezi ho pipíkem po hlavě. Stav. Tve, hni nohaní. Už k nám jdou buzíci. Tě vidím, vole, v dýně. Dobrý. Táhni, Mazej. jaká už je teammate? Na střed nešel. Ano, vole, trouba. Tak teammate není. Ne je? Ty taky pohni už. On to ani nedostavil ten most. Jsem nedostavil já, vole. Je tam oranžový, kup si meč a pojď mi pomoct. No jo, pušuj mě žlutej debil. Dobrý. Kliduna. Houska, Houska, co jsi rozbil? Co jsi rozbil? Houska. Minister. No, zdá se mi, že bych mohl být více klidnej. To bys asi měl, ty. Takže ještě jednou chcípnout na...
Dobrý, dáme poslední hru, ale musíme dát win teď. To uvidíš podle toho, jestli chcípnu. Dobrý, kámo. Teďka si říkal, že mě potaháš. a Jednou mi to sebereš, tě koupnu do vajec. Táhni. Táhni. Pořádně, Jdeme. protáhni to. Řekl. Táhni. Řekl. Dám si tady pork. A já jdu na střed. Dostanu hrozný, kámo. Já, Digon. S prutem tady bude Nechte to na parazit. profikovi. A si chcípnu, tak už to kvitu. Easy, vole, a je dole, vole. Buzík, vole. Ty kokos, ty si někoho poprý zabil. Jo. Tak já jdu. Tak Help. ten skolaboval. Help, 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 help. To je Javor Pitlík, ty vole, Pitlíku, dělej. Dožeň ho. Pitlíku, ty Javor. jedeš. Pitlíka, to je zabiják. Já jdu s váma pušovat. Červený, ahoj. Pojď sem, kam jdeš. Ty kebabe, co mi vyžíráš v kily. Já jdu s váma fajtit. Máš prut, ani to s tím prutem neumíš, ty si moc houro. Pojď, dojej. Pojď, Nejde to, ještě nejde jeden to. hejt. Hezky, dobře ty, dobře Mám ty. půl hápka. Mám 0 hungerbarů. Nemáš jídlo. A, Dobrý, mám 4 dia. Po co si zpátky vezmu ještě. ne kámo, nech mě bejt, ne kámo. Jdu tam. Jdu k nám, jo. Mám dia. Tak tu jsme v prdeli. Neboj, dovezu to. Ježiši, no nepušuje trouba, full focus, ne? No pohni, ne, červená hlavo, táhni. As. Jak mě mohl chytnout? Are you good? Houska chytá trošku amok. Houska, jdu to pušnout, jo. Koupím si prut. Sežeru kotletu, brácho. Pušou nás. Červený. Nepušujou, on vyklepal kotleta. Nedostřelím. Šubdia. Co jim? Stej budeš. Vyklepu tě jak řízek. Houska, Co je? bav se. Dej to sem. Jeden mi dej! Dobrý, v klidu, ne, řvina. Tak kotleťák, kámo, nech ho bejt. Ještě jednou řekne ne, já mu odpálím mámu, vole. Kámo, můžeš mi říct, co tady byl za mosty, jako. Aha, pojď sem, pojď na střed. Kradou diamanty, kámo, mám 11, já je nevyfajtím. Já ho budu rotit. Jdu za něj. Netrefil jsem ani No, jednou. on jenom spamuje! Ani jednou jsem Ty ho jsi netrefil. krypo. Co? On to záda. To je roštípu. Vole. Hej, co on tady bude kempit, more? Vyklepu tě jak řízek. Jeden dia mi dej, šulina. No, aspoň jsi to upgradela, nebyl jsi dement. Dej mi prut a jdeme na Turbo Gadja. Se stavět na tom mostě, kde je retard. Nebo to já tady pitlík poberu. Jdeme pušnout. Houska! Co? Jdeme pušnout. Nesou moc, mají vole to. A jo, Pruta oni mají nám full iron. Stejně jdeme pušnout. Já jsem aktuálně nespadl, kámo, on ještě neudělal ani. Ty si děláš prdel. Houska! Co je? Bav Opoděná se! reakce. Co je ty prase? Co je, vole? Prase, co žere housky, ty vole. Dobrý pek. Hovado! Co on tam furt stojí?
On neví, že já mu to všechno beru. Ty táhni. No, Ne, já to kvitnu. Mare, já jsem potřeboval prut, ne? Já potřebuji ale obránit ty šašku. Šášky nic, Mare. Jdu je vyklepat. Co na to říkáš? Aspoň ten sword. No, vyklepeš jak sejra. No, to víš jo. Digon pobere ty goldy, to je gáčo. Sežer. Já potřebuji meč. Aj si sežer, Mare. Potřebuji jídlo. Víš, co potřebuju? Já potřebuji prut a meč. Já jdu Ahoj, čau. vyklepat. Pojď, jdeme vyklepat. A jak asi, když nemám ani meč? Já nemám meč. Ty trubko, chceš prut? Mazej. Mám. Dobrý, Borec tady hází věci, jasný, udělej tady bordel. To jsou diamance, spokojený, jo. Kolik stojí? 8 dia potřebuju. Jdu na střed. Tam nějaký týpek ve full gearu, vole. Což ty? To nejsi ty. OK, tak někdo po mě tady hrozně střílí, kámo. 8 dia, nice. Čík. Ty já srandu, ty dej mě, kámo. No to vůbec. Já mám lepší skill v PvP než. Ne, nemáš. Tak potom půjdeme 1v1. OK. Ok. Uvidíme. Teammate jakoby campí celou dobu. Teammate ještě nebyl na středu, bych chtěl říct. Aby ho máma potratila, ale hajzlo jedno. Hní už do hajzlu, teď stojíš jenom jak gáčo. Jo, a to tam taky nedávej. Proč? To se tam fakt nedá. Ne, to tam dám. Ejaj, červená huba. Kde? Oni Já. pospamujou jenom. Dobrý, jdu tam, Mora. Imagine používat luk. No. Tak ty dostáváš. Aby ti bába umřela. Mám meč, dobrý. Dobrý, tak aby si spadl z té vešky, ty. Nikoho kam se... Ivane, přestaň střílet. Diamanty. Nice. Armor si vezmu, Štefan. To nepěžovat. No mě Oni jsou dzigne úplně kam. levý, ale oni jsou úplně levý s tím lukem. Jsou nějaký Štefani, vole. Taky ministři, vole. Tam nedostřelím ani. Třeba dia na luk, kámo. Ne, abys to hrál takhle a vystřímoval se každému, tak to musí být fakt ministr. Ministr. Kde jsou? Nahoře, vole. To jsem Já to budu chránit dole. OK, já jdu nahoru. Máme. Tak už jsem dole. A kde? Nahoře. No kde ale? Yes. Mačko. Dobře. Dick, jaký PvPčko. Kde druhej, vole, Várka? On tam ještě je? Ne, přichází druhý. Nahoře. No nic, kámo. Jdu tam. Jako vážně to budeš hrát takhle. Já to hraju Jo. dobře. Co já prdím. To je koník, on má takovýhle meč. Lukáši, já jsem věděl, že ty mi máš dát ten meč. Co to je? Já mám stone? Nechoď tam. Teď, pojď do něj. Šup, dělej. Kde? Tady. Dobře. To Ne, je... on si dal port na to, na spawn. Jo, vole, dostal... Dobrý, jdu šetřit na enderperlu. Tech. Cípa. Tak se spadnu. Ty jsi fakt trouba. Tak to bylo ne. Takže já doufám, že jste si užili video. My se s váma loučíme a uvidíme se někdy příště. Tak ahoj. Čau.